Čauky, čauky lidičky a vítejte u dalšího videa ze hry Star Stable. Tady se běhnem za panem, jak se jmenoval? Ano, za panem Thomasem Morelandem, tady vlastně kam stájí. A vezmu si nějaký quest, protože nám chybí vlastně jenom pár XPček, takže hurá na to. Protože co to? Takže my musíme zaplatit za to, že dostaneme potvrzení, že je to náš kuň. Asi jo. No a teď máme potvrzení, že je to náš kuň teda. Sice je to něco stálo, ale nevím teda, k čem nám to bude, řekněte, jestli to k něčem vlastně vůbec je, jo. Ale papírování ke koni jako vždycky je dobré mít hotový. A vy teď dokonce teď dole vidíte, že potřebuji jenom pár levelů. Takže jdem na to. Jasně. Kde je Maj? Tam je Maj, tady. A stará se teď o nějakého koně, jestli jsem to pochopil dobře, který bude za chvilku odjíždět, takže se jí poptáme a když tak... Jo, a asi se koukneme na toho koně, tady z toho bylo fakt málo. Tak, co říkám? Jasně, takže tam povídá něco o tom, že ten kuň vylekal. Ostatní koně ze stáje, tři utekli a navíc rozbili nějakou skleněnou, teď nevím, jestli to byla váza nebo co přesně. Takže tady jsou částečky skla, můžeme je to zranit. No, nemůžeme je to zranit, takže pohoda. Takže já tady takhle sezbírám a jsme tu sklo. Jeden, dvoje skla, sedm skel tady, jo. Ještě, že to není úplně celý na podlaze. Říkají, aby jsme dali pozor, aby se nám náš Epiboy o to nezranil, takže se snad nezranil, jakož jsem ho naštěstí tamhle nechal. A ono se zdá, že sedm kousků, jo, že to je docela dost, ale je to jenom trošku, jo, že už to mám se sbírem. Takže se za ní zaběhnem. Jenom nám poděkovala. A teď určitě budem nějaký další quest, takhle, má další quest. Jo, teď budeme asi lovit ty koně? Říká něco o tom, že je neohebaná, že já už mám osidlenho epiboje, tudíž by mě mohla levnou vyslat, abych našel ty koně, které zdehly. A dáme jí nějaký kostky cukru. A ty máme použít, aby nás ty koně následovaly. Tak, a ty koně jsou. Dle mapy je jeden. Někde tamhle, takže doufám, že není až zvenku. Ne, dobrý, je tady, takže nemusíme být někam zbytečně ven. Tak, ten už jde teda zpátky do stáje, že jo? Ne, on jde za mnou. Jasný. Takže musíme jet pomaloučku. No tak. Jeď hezky do stáje, jo? Hodnej ho, to mi jako já musím dopivázet, je tak pomalý. On tak jako jde něco mezi mým polo... On jde mým poloběhem, jako já jde a nepopobíhá. Zajímavé. Tak, ale tu máme jednoho koně. Nebo aspoň doufám. Že jo. Ty jo, já ho musím dopivit, až dostájí, jo. OK. Tak, až dostájí. Super. Tak, teď už jenom dva koně. Jeden to vypadá, že někde... Jo, ten je tady hned před stájí. Takže mu zase dáme takhle... kostky. Půjdeme s ním, protože samozřejmě není schopný jít sám, že jo. Tak, půjdeme takhle s ním. Doprovodíme ho, že jo, kdo by nechtěl doprovod. Zvláště, že to platí jeho panička. To je asi špatný název, co? Koňovodka, koňojistkně. Nevím, jak to nazvat. Ale prostě tady paní... Já už nevím ani název, jak se jmenovala.
jsem mám strašnou paměť na jména. Teď jsem se vybojal, tak to tak jako opatrně musíme samozřejmě obět. Tak. A poslední kůň je někde tady, že jo? Jo, to je tady ten kůň, jak ho nevidí nikdo jiný, jenom já. A já musím jít samozřejmě s ním, aby šel. Tak. Je tam a máme splněný quest, že si jdem vyzvednout odměnu. Tak, pojď. Zamájou a vyzvedem si odměnu. A říká, že jsme ji zachránili den. OK, ale stejně potřebujeme dál XP. Jasně, takže máme ještě. Tak jako slezeme. A měli bychom skontrolovat kopytatem koním, který jsme přivedli. Protože je možné, že jim zůstala nějaká na kopytech nějaký ty střepy, tak aby se nemohli pak zranit, protože by to bylo samozřejmě nepříjemný, že jo, pro ty koně. A také říkala, že já mám ojelý zrak. Jestli to říkám dobře, říkala něco o ojelým zraku, že mám na rozdíl od ní. Takže určitě to uvidím líp. Tak, poslední kůň. Jejď, já vždycky to jedno kopyto jenom. Tak. A zase si zaběhneme takhle za ní. Hezky jsme ji to udělali. Tak, říká, že jeden kůň měl v kopytech něco, ale my počem? Tohle se chce za quest počkat. Tak, vypadá to, že asi se říká, že jeden měl sklo v kopytě a vypadá to, že se tím pádem asi zranil, protože teď říká něco o tom, že mám zaběhnout za mistrem Holzwoldem pro nějaký mastičky. Takže hned co se mi povede nějak nastoupit na mého Appleboye. Tak za ním zaběhnem. On je... Ne, ten bude až za tím, to znamená, že to bude ta boudička, ne? Tady mám takový dojem, už jsme taky někdy byli a on bude tady ty boudičce anebo cestou. Tak a to je právě, že bude cestou, jo, ale ta mapa taky není moc přesná. Ale když by si ji třeba, můžu ji oddálit, jo, ale když si ji takhle přiblížím, tak fakt vidím, že je až tady. A tady mu padají lístky ze stromu. A ona je to... Co? Já myslel, že říkala jako, že je to mistr a ne... Ne, mistrně. Ne, že to je ok, jo, ale ok. Je to stará babička na mastičku. Jasný. Takže říkala, že mastička není problém, ale bude na to potřebovat samozřejmě ingredience. Takže to znamená, že taky říkala, že potřebuje něco z vody, takže zajedem takhle dolů na pláž, přesně jak říkala, že jo. Nějaký vodní kytky. A vodní kytky vedou úplně na ten druhý směr a jsou jenom u vody, nejsou úplně vodní. Takže jedna kytka je tady, stačí kolem toho takhle projet, ano. No to je krokus, plážový krokus, OK. To zní zajímavě. Škoda, že fakt nevidíme, jak to vypadá, tady vidíme, jak to vypadá. Sebral jsem dost krokusů, ono jich tady to vypadá, že jich tady bylo i víc. Jo, tady je ten krokus, to není tohle, to není v tom křoví někde schovan. To je přesně tady ten krokus, že jsem si toho ani nevšiml. Zajímavý. Takhle máme. Tady taky krokus? Zajímavý to. Máme krokusy. Tady nám to sice ukazuje jeden, ale my máme sezbírané tři krokusy, aby babička byla jáda a jít by to vlastně bylo jedno, ale ona na tu mast fakt potřebuje těch krokusů dost. Taky se vám zdalo nejdřív jako, že je to sníh. Že by nebyl jednoduchý to najít ty krokusy, to si nemyslím. A něco takového říkala, tak jdeme dál, bylo by super dokončit tady tu část questu, tady tu část příběhu. Jasně, říkala něco o tom, že našla recept, že při tom hledání receptu
To se vlastně, hele, daj něco tu, že ten recept dostala ještě od babičky, když se zranila o kámen, když plavala. A že teda další součást toho receptu jsou pampelišky. No, dandelion je pampeliška, přesně tak. Ano, opravdu jsem to nevytočil, já to vidím, že jsem to nevytočil a právě jsem dával, aby to zatáčelo doprava. A ono to začalo zatáčet doleva. Jo, takže, kdo ví. Je to prostě vadný. 4, 5, tady nemá co jezdit tak rychle, protože stejně pak musíte vytočit nějak. 6 a 7 sebem třeba tady. Tak. A teď už můžeme zase zpátky za babičkou s pampeliškama. Tak. Jo, a chvilku si máme teda počkat. Jo, tak chvilka byla to, že na ní znova kliknem, což je super, aby to nezdržovalo. Když už jsme platili za staré jde, tak bych jako nečekal třeba do dalšího dne. Jo, a máme to teda už donést zpátky a mají máme taky říct, že musí nejdřív kopit a vyčistit pořádně. Že když je nevyčistí pořádně, tak ta mast nebude pracovat tak, jak by měla. A léčit tak, jak by měla. Takže my zase zaběhneme jenom takhle kousek. Tak. Taky strašně rychle běhám a pak se mám divit, že bojám, to se nemůžu divit. A jasně, tady pokračování zase tady toho příběhu, ano. Mám takový dojem, že a teď jsme sice dostali úkol povídat si s Joshem, říkám to dobře, ale povídá něco o tom, že zapomněl, jaká ta Lynx, neboli ten kůň, kvůli kterým všechno tohle stoje, je. A tudíž kvůli tomu, vlastně teď se vlastně kvůli tomu zraněnému koni nemůže vůbec nic vlastně odejít, tak jestli bych si nemohl zajít za Lynx, nebo Lynx vlastně ten kůň, ale jestli bych vrátit Lynx, něco takového tam říkala. Ne, říkám to bude získat jako Lynx, takže jo, takže já bych na ní pak musel nasedat a odvážet jí. No uvidíme, popovídáme si s Joshem. Jo, představení Lynx, OK. To není špatný kuň. Epo je určitě hezčí. Aha. To je všechno? No to se nedivím, pokud tam dělá Lynx tohle, tak se nedivím zbytku koňům. Jo. Lynx, tak teď pojedem teda do kovářství. Samozřejmě jsme jet s Lynx, takže tady je super, že nás povede, i když neříkám, že bych netrefil, jo. Ale ona jde po cestě. Aspoň po cestě, když jde, tak ona trefí. Lynx je šikovný kůň. A ona trefí. A šup, máme to tady splněn zase kousek, dovedli jsme Lynx až sem. Tak. A snad ještě potřebujeme další XP. Jasn, on říkal, že Lynx se nezbedná. A pak nám dal za úkol přinést to nějaký. Jo, přinést mu bagle. Protože jsou těžký, takže. Takže stejně musím na to zase na mýho Apple boje. Zase myslel, že tohle stupé, že mám dělat sám, ale já musím na Apple boje. Tak, restartoval jsem hru. To znamená, že ten quest budeme muset sebrat znova. Ne, to nebyl ten správný quest. Tohle je ten quest o Lynx. Tak. Lynx už, ona byla dokonce zaseklá Lynx, jak na to koukám, protože měla popojít. Ale my tentokrát už tam nebudeme dělat nic, pokusíme si to dělat tak, jak máme. Že zpomalíme, hezky se pootočíme, zrychlíme.
Já na to koukám, tak se bojím, že se ještě nestihnem dneska naučit skákat. Asi bude stejný tentokrát trošku díl, abych stihl ještě natočit skákací quest. Ale nebo, on je krátký skákací quest. Vím, že je krátký. Další možnost je třeba to natočit přes Steamu, ale to už je, jak to dopadne, nebo pro vás, jak to dopadlo, protože než já tohle vydám, že jo? Ale já bych řekl, že ještě skákají dneska na konci videa, zvládneme. Tak a už nám děkuje. A co to tam zase děláte, jo? Aha, tak říkal, že samozřejmě Link se docela vtipálek. A když někam šel, tak no, vzal jakože krabici bagel s hřebíkama a následoval ho. Naštěstí ty hřebíky nesnědl. Nebo nesnědla. Link vypadá jako holčičí jméno spíš. Ale i tak prostě jsou tady všude hřebíky, já bych to měl sezbírat, aby na to žádný kůň nešlápl. Taky vtipkař, jo, Link. Si myslí, že je strašná zabava. Kdo by chtěl úplně sbírat hřebíky po nějakým koni? Asi my, abychom splnili quest a dostali XP a pak možná bude level up, ale já bych ještě tady dokončil tady tu část, abychom to neměli rozdělaný. Minimálně část ještě s tím, jaký děláme nový podkovy, nebo on to nazval jako, že děláme nový boty, jo, ale abych to nazval jako, že děláme nový podkovy. A jdem stát, tak jako kouknu na to, co nám zase řekne. Tak máme level up. To je hodně pozitivní. A teď... A teď už máme asi dokonce jenom poslední quest. Jo, a tenhle ten quest dělat nebudeme, akorát tak měl jenom jeden quest, tak nám ho hned začal dávat. A tenhle ten quest nechcem, to už bysme tady zase byli moc dlouho. Protože nepůjde s náma, protože není ještě to, není ještě přezutá. Nemá nový podkovy. A já půjdem jenom oznámit, že už se dělají podkovy a to bude asi úplně přesně, jak jsem potřeboval, nebo jak jsem teď chtěl. Konec tady ty části, kde jsme se snažili trošku levelovat a konec problému s Lynx. A máme přijít zejte, jestli budeme jich chtět vidět znova. Každopádně, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr a chcete vidět další videa a taky to video, abyste nepropásli, kde se naučím konečně skákat, tak určitě nezapomeňte dát odběr. Taky koukněte na můj Facebook a Instagram, odkazy budou v popisku videa. A nezapomeňte video taky nazdílet, pokud chcete, aby se dostalo ještě k vašim kamarádům a k dalším lidem. No a to je teda pro tohle video opravdu všechno. Já doufám, že se vám líbilo. A zatím... Čus!